Výročí založení obce je velkou událostí. Ve Služevicích budou 4. července slavit již 660 let od vzniku své obce. Na tuto slávu se obec musí připravovat a tak svolala všechny složky, aby mohla akci zajistit organizačně. Dnes jsme pozvali všechny společenské organizace obce na obecní úřad, abychom projednali termínový kalendář kulturních akcí pro rok 2009, ale hlavní věc, kterou jsme chtěli zařídit, je 660 let založení obce a v tomto směru rozhodně bychom sami s tím moc nezmohli, tak proto jsme pozvali společenské organizace, které vlastně jsou hlavním garantem kulturních akcí v naší obci. Na obecním úřadě probíhala velmi živá diskuze a zástupci všech spolků samozřejmě přislíbili spolupráci a domluvili se na přerozdělení organizace oslavy. Na zajištění výročí obce se tak bude podílet všech 6 spolků. Na oslavu jsme si připravili spoustu překvapení, jak pro mladší spoluobčany, tak i pro všechny návštěvníky a věřím, že budou spokojeni, protože velký ohlas měli oslavy 650 let před 10 lety a věřím, že v tomto duchu budeme pokračovat i v současné době a chtěli bychom tuto laťku ještě zvednout výš. Ze Služovic Simona Janíková. Takže myslivci si vezmou guláš, stejky.